Autocentrum Jan Šmucler připravilo pro své zákazníky v Plzni velkolepé otevření nového digitálního showroomu značky Škoda Auto. Jak už název říká, digitální showroom je o digitalizaci prodejního procesu, to znamená nabídka utváření konfigurace automobilu je zcela jinou formou. Konfigurace bude probíhat standardně, navíc umíme promítnout na velkých obrazovkách vozidlo, ukázat na touch tableu, ale tady spousta odpočinkových zón, kde si zákazník může zpříjemnit nákup. Nový showroom je založený na zážitcích. Celý prostor tvoří několik moderních ostrůvků a nechybí virtuální realita přímo ve voze. Výběr nového auta značky Škoda pomocí moderních technologií mohou zažít zákazníci zatím jen v Plzni. Pan Šmucler není jenom první obchodník zde v Plzni, on je první obchodník v České republice a troufám si říct, jedním z prvních v celé Evropě. Při slavnostním otevření digitálního showroomu čekalo na zákazníky mnoho překvapení, například speciální taneční vystoupení. Zájemci mohli nahlédnout i do interiéru elektromobilu Škoda Vision E. Já jsem se přijela podívat na Škodu Vision, protože je prostě nádherná a jen taky asi neuvidím. Takže kvůli téhle krásce. Součástí programu bylo i představení nového modelu Škoda Scala. Je prostorný, je to vůz bezpečný, je to vůz úsporný díky nové technologii a nabídce jak benzínových, tak dieselových motorů. Navštívit nový digitální showroom značky Škoda Auto můžete na adrese Borská 59 Plzeň vždy od pondělí do soboty.